jsem tu docela po dlouhé době, já vím, a dneska si tady ukážeme, je totiž nový update v hasičárně a mě napadlo, že bychom si ho mohli prohlídnout, co tam jako je. No, já jsem si tady spawnula takové auto hasičářský, no a jdeme se podívat tady dovnitř. Tady jsou jakoby vchod do toho a do hasičárny a je tady docela moc hezký. Je tady taková zajímavá mapa. Tady je moc hezký logo hasičárny. Tady jsou prostě taková asi no, ale je to tady třeba hezký tenhle gauč. Ten je fakt hezký. No a tak se podívám tady dál, co to tady je. Tady je nevím, pěna na hašení. Se tady pak dá vzít a tady jsou žebříky. Takhle žebřina. Aby asi hasiči, když třeba zachraňují ze stromu někoho, tak toho zachrání asi. Tady jsou nějaký bedny a tady je skřínka. A tady jsou jakoby obleky různý. Tak já si třeba můžu jeden vzít na sebe. To mi sluší, ale tam ta černá byla lepší. Tak, tady si pak můžu dát logo. Co je tady ta páčka? Jo, to je sekera, aby jsem se někam dostala, když hoří, nejde to tam otevřít. Tady jsou tlačítka na zavírání těch garáží asi. Jo, garáží. No, a můžeme jít jakoby dál nahoru. Tak jdeme nahoru. A nahoře je to jakoby tady, tak jsou nějaký bedny. Co asi v těch bednách je? Tady se asi můžu lehnout. Jo, můžu. Asi když něco mi je, nebo já nevím. Ale tady jsou postele, protože hasiči musí být vždycky v akci. Takže aby mohli chápete, jak to myslím. No a tady je kuchyň a to se mi moc líbí. Je podobná, kterou mám já u sebe doma. Tady jsou dobrůdky nějaký, tak já si vezmu pizzu, mám na ní chuť docela. Tak třeba Coca-Colu. Tak to nejde, tak nic. Tady jsou další skřínky. No, tady jsou gauče, tady si pak můžu pustit třeba film, nebo ono hoří zrovna, tak jednou do akce. No a já vám ukážu takový malý hack. Jo, takže vezměte si tady z baťohu, si vezmete spacák, no a ten spacák si dám sem, ale tak, aby to směrovalo dovnitř. Ono mě to chvíli trvá. Je to taky to. Jo, dobrý, už to funguje, no. A takhle se dostanete jakoby sem. Tady jakoby nic není. Ale jakoby jinde jsem nic moc neviděla hack. Ale když tak se podívejte na nějaký jiný youtubery, ti by vám to mohli lépe vysvětlit, jak já. No, a to je asi všechno, bych řekla. Asi jo. No tak pokud se vám tohle krátký video líbilo, tak zanechte like a odběr a napište mi do komentářů, co bych pro vás mohla natočit třeba někdy. No a já jedu hasit. Tak čau.